tohle je sakra dobrá ryba. Kámo, ty krása, tak to si kámo, hodně dobrá ryba. Let's go, kámo. Hodně dobrý. Vítám vás u dalšího videa. Dneska jsme se konečně dostali na ryby s kamerou, takže jdeme pochytat nějaký dravce. Jsou tady velký candáti, velký sumci. Nebudu jmenovat, kde jsme, kdo ví, tak ví. Uvidíme. Dneska tady mám dva pruty, na kterých chci chytat. Jeden tvrdší do 90 gramů a jeden měkčí do 35. Jeden je v bitecastu, protože jsem si svůj spinový na candáty zlomil, vlastně i tady přímo. Takže chytám zatím tady ten bitecastový, který je taky dobrý. A potom tady mám ten silnější a s tím vlastně chytám candáty, ale zároveň, protože se tady vyskytují sumci, tak ho mám jako zároveň sumcovej. A upřímně většina ryb, co tady mám, tak mám na ten silnější než na ten slabší. Zároveň jako, když chytnete toho sumce, tak netrpí ten prut tolik a zdoláte ho rychleji než na ten slaboučkej. Ale nástrahy, tak ty mám stejný, používám čistě jenom gumy, nepoužívám tady nic jiného. Jediný co, tak do toho přidávám ještě ten Power Bite Gel, což může být výhodou i nevýhodou, ale dneska ty ryby neberou, tak proto jsem ho tam dal, ať se trošku odliším. No a to je tak všechno k mý výbavě. Jsem trošku takovej jednoduchý, používám fakt jenom gumy, wobblery ani chatterbity, nic neskouším, věřím jenom tady Coolshadům, ty mám velice rád. To byla mrda. Ty kráso. Ne, to bylo. Přísahám, kámo. Do prčic. A ten Tomáš Sosnár, a přesně se mi to tady stalo minule, tady byl můj přesně první candát a úplně stejně. Říkal, dávej si bacha, dotahuj to až ke břehu, normálně dostaneš ranu až ke břehu. Ty vogo. Házej to tam. Byl novej? Jo, je novej, ale... Po těch dvou záběrech se přesouváme na jiné místo. To, co zabralo Megisovi, bylo dost velký, ale spíš si myslím, že to byl tolstolobik, protože už jsem ho tady jednou chytl a vím, jak to vypadá a bylo to dost podobný, takže to se sami podívejte. On to stojí, kámo. To mám fakt radost, kámo. Ulovit takovou naspídovanou tlustou ruskou rybu je fakt jako něco bláznivého. Je to slizký, velký, ale jako podle mě každý vláčkař prostě si musí prožít, že zasekne buď 15-kilového kapra nebo 30-kilového tolstolobika. Je to fakt zážitek, ale krom těch tolstolobiků jsou tady i pěkný ryby, které jsme tady v minulosti taky chytli, jako je sumec a candát, na kterýho dneska hlavně cílíme. Jo, je to sumík. No, let's go. Je tam sumík. To není možný. Ty krásu. Ryba, to padá možná. Kámo, teď se mi to podařilo hodit úplně pod ty větve. Jak bouchl ten sumec. Co píše? Jo! Je to. Hodně dobrá vlna. Tohle je hodně dobrá ryba. Tohle jste... Tak tohle je sakra dobrá ryba. Tohle je sumec. Už přesně o čem jsem mluvil, jsem candáta, mám ten druhý prut kvůli tomu, abych, když tak měl toho sumce, když ho chytnu, tak abych prostě ho utáhl, ale zabral na tady to lehký, a tohle lehký proutek, ale tak je to ryba.
Kámo. Ten svrček na tom bajku, jak cvaká. Masakry, yes. They don't let me shoot a whole clip. Firepower in this coalition. We just turned the field into a demolition. It was desolate, but I had premonition. I was training for war, every exhibition, every extra mission. Ten koš tam ani není, normálně ho sundal z té džigovky. Make it right every wrong and I'm back with a vengeance. I show you the ropes. Peace in my town, I can show you the Tak tohle to je něco, lidi. Kámo, povedlo se nám chytit takovýhle slunce, to si děláš srandu. Tak to je Brutus, ten má tak metr, kámo. Mám extrémní radost. Ty bogo. Tak děkuju moc. Pustím tě zpátky, kam patříš. Nemá tady tu horní ploutvičku. Šel hezky. Yes, kámo, je to tak. Mám mega radost. Koukej, teď jsem je udělal s jigovkou, kámo. To není jigovka. Jsem použil nějakou kšunďáckou, úplně mi ji zvohnul. Už nebudu chytat. Jsem myslel, že vydrží něco aspoň. Ale nakonec to dobře dopadlo, jak dobrý. Yes, je tam. Změna místa, ryba jistá. Sumíka jsme dostali, že mám mega radost. Teď jdeme zkusit další flek a asi možná i poslední, protože potom už budeme muset jít na intr a hlavně se setmí, takže tak, ale dneska už mám splněno. Ještě bych to přál Megisovi, který je za kamerou, ať si chytne Sumíka, ten ho má na wishlistu a ještě se mu ho nepodařilo chytit, takže sakra, doufám, že ho chytne. Jdeme na to. Držte palce. Tady je další místo, velmi podobný tomu předchozímu. S tím, že tady je zase, bych řekl, ještě o trochu víc vázek u břehu. A už jsme fakt v rohu rybníka, takže taky zajímavý místo. Hlavně to tady mi přijde nejméně ochytaný. Jdeme na to. Opa. Tohle se stane prostě každému, neznamená, že na videích je všechno dokonalý a všechno ryba, chycená, nic neutrženýho. Tady prostě je to tak, jak to doopravdy je, kámo. Blbě jsem nahodil, málem jsem si zlomil prut, ale to prostě k tomu patří. Třeba jako teď, a to nebylo normálně plánovaný, to prostě jsem teď fakt udělal omyl. Sakra. Zase takový žabař nejsem. Tak jo, co se teď stalo mojí vlastní vinou. Jsem dostal pěknou kopačku do prutu. A jak jsem zdával toho slunce, jak jsem měl povolenou brzdu a už jsem si ji neutáhl, šel jsem rovnou chytat, vstal jsem ránu a prostě jsem a jenom slyším tu brzdičku, jak... Takže, bohužel no. I mistr Tesar se někdy utná, já teda nejsem žádný profík, jo? Já se nepovažuji, že jsem nějaký profesionál, ale sakra, tohle je základní chyba. To mě štve, ale jsou tady ryby. Třeba teď, to jde dále. To je na stejné místo. To je hrozný, jak v rybařině rozhodují detaily, že? Fakt i malá maličkost. Jo. Cčko. Tak to je možná ono. Ne, je pryč. Ale bylo maličký, kámo. Na klušeda. Dobré. Zrovna o tom mluvím, ale tak teď jsem se nesoustředil, takže jsem ho neprosek, no, ale byl tak 40 čísel. Ale jako viděl jsem ho, tak mám radost. Maličkej. No, bullshit opět. Moje milovaná nástraha. Teď vám jdu ukázat, jak se spojuje fluorokarbon se šňůrou, protože Megis to neumí, asi očividně, a furt mu to praská, takže jsem řekl, že mu to navážu. A je to úplně jednoduchý, uděláte smyčku z fluorokarbonu, několik omotů a okolo 10, já to ani nepočítám, já už prostě vidím odhadem, že už to tam je, toho dost. Prostě naslením, že jo, to je jasný, naslenit se musí skoro všechno vždycky, aby to fungovalo. A potom už jenom protáhnu. Je jedno jakou stranou, já to neřeším prostě a teď jenom pomalu protahuju. Teď teprve, když se ten uzel začne fakt tahat, tak ho naslením. A tahám nejdřív za jeden konec a
Kámo, tohle není, ale do prčic, ale tohle není v uzlu, tohle není v uzlu, kámo, to je tady nahoře. A ty mi budeš říkat, že to je no ale kámo, podle mě tohle nevím, to je náhoda, to se nastražil na mě schválně určitě, aby se mi lidi smáli do kamery, je to jasný. Tak znova, do prčic. Co to máš, sakra? Ty tahal oslávičky, nebo já nevím, to není možný. Teď nejlepší hodina na sandáty a já ti tady vážu prut. Ne, ale já to dělám samozřejmě z lásky k tobě. Protože jsme kamarádi. No. Ale kámo. Tak já nevím. Tak už s tím nechytej. To jsou moje věci. Já to nedělám špatně. Ale mě si říkal, že to dělám špatně. Protože jsem ti fakt nevěřil. Čas se nám krátí, za chvíli jdeme na intro, protože už se stmívá. Nicméně se povedly dneska krásný ryby, povedl se velký sumec, za kterou mám fakt radost. Ten sandátek se povedl, ten mi taky udělal radost, ačkoliv spadl u břehu. Migis měl několik záběrů od pěkný ryby podle mě, ale bohužel nedostal rybu, ale zítra se vydeme znova, takže snad to Migis prolomí a snad se nám zítra poštěstí. Bang, konečně máme po škole, vyrážíme zase zpátky na ryby, skončili jsme brzo, takže už jsme vyjeli. Migis si jel ještě do rybářství koupit plandavku, protože ji včera utrhnul a začalo ho to prostě bavit s tou plandavkou, věří tomu, takže si jel ještě koupit. A myslíš si, že máme splněno? Že už jako nepotřebujeme nic chytnout po včerejšku? Jako, myslím si, že máme splněno, ale samozřejmě uděláme všechno pro to, aby jsme ještě nějakou rybku chytli, ale metrový sumec, tyjo, sandát, který bohužel spadnul do břehu, ale tyjo, jako super den strávený u vody. Dneska ale je tady jedna jiná věc a jinou věcí je s náma dneska na rybách Drsek. Je s náma Drsek, pozdrav do videa, Domí. Mikrofon. Zdravím všechny diváky tohoto videa, doufám, že si to užijete a pochytáme pořádný mamby. Přesně tak. Vlastně, kdo by neznal Domína, tak Domíno je náš kamarád, chodí s náma do školy a dost těch zážitků, co jsme na téhle vodě strávili, tak ty nejšílenější zážitky jsme zažili právě s ním, ať už je to ten tolstoj nebo ty sumci, takže je to ostřílený rybář, má dost zkušeností, takže doufám, že nám dneska přinese štěstí, kámo. Doufám, že chytneme dneska něco. A i kdyby ne, tak jsme si to už užili, máme splněno. Yeah, hey, giving it all, hey, yeah, I'm giving it all I could give, run up and taking my pick, then bringing it back to the crib, hey, yeah, you know how it go, we finding the gold, the deeper we dig, so we just keep digging till we finally get it, like, get out, sleep when I'm dead, yeah, I gave you my word, don't break it for no one, you know I'ma keep what I said, ready for war, I've been deep in the trench. Abyste si nemysleli, že nemůžu navazovat, tak vám to ukážu ještě jednou. Minule to byla prostě špatná šňůra, nepřežila sezónu asi prostě, takže to jdu teď navázat znova. Je to úplně to stejný jako předtím, nic nebudu měnit, jenom vám ukážu, že teď až za ten uzel zatáhnu, tak to nepraskne. Bude to držet jak čert, protože já jsem to teď urval, takže aspoň to rovnou můžeme takhle ukázat. A jinak na ten uzel, co jsem včera dělal, na tenhle prut se vytáhl toho sumce, takže to fakt drží. Není to chyba ve mně, chyba v materiálu. Dotáhnu a vidíte, drží. Konečně to drží prostě, jo. Na chvíli jsme si dali pauzu od rybaření, protože se nám stala nemilá věc. Kamarád nám vezl baterky do Migisovo foťáku, aby jsme mohli natáčet až do večera. Jenže mu krachlo auto a teď ho musíme jít otlačit, takže jsme mu jeli pomoct a jdeme ho otlačit. Není nad pravé kamarádství, musíme si pomáhat. A už jsme spolu zažili všichni tolik věcí, že mě už to ani nepřekvapuje. Když mě krachlo auto, tak proměnil taky život prostě. Víš, že rybářský život není jenom o rybách, je to o tom všem. Teď jdeme na ryby. Potom, co jsme pomohli Adrošovi odvést auto
nebo odvést, spíš ho dát prostě na stranu, ať nepřekáží, tak jsme se vrátili zpátky. Zaněli jsme rovnou místo, protože tam, kde jsme byli celou dobu, tak to nebralo. A už ani nevěřím mým osvědčeným barvám, takže dávám něco, co já jsem asi vlastně ani na prutu neměl, tuhle barvu. Vím, že je hrozně známá, hodně lidí má rádo, ale já nejsem moc na tady ty chytané barvy, ale jelikož to fakt nebere, tak zkusím dát i něco, čemu bych ani nevěřil já. A to je tady ten zelený kulšet, úplně takhle agresivní barva zelená. Třeba to pomůže, uvidíme, kdo ho tam dát. Taky jsme rybu. Rychle. Hezky. Co to je? Pěkně, pěkně, pěkně. Kámo, hodně dobrá ryba. Kámo, to jede jako svině. Jo. Nezastavuje. Víš, co mi tohle dělalo? Tolstoj, kámo. Tohle mi dělal Tolstojovi, přesně. Jako fakt bych si přál, aby to byl sumec. Je to sumec! Baby! Je to tam! Bohužel je poceklej, ale je to sumec, aspoň není to Tolstoj, se kterým bychom tady byli mnohem díl, ale je to sumáros, takže paráda, mám radost, ale větší radost bych měl, kdyby byl chycený za držku. No. Podívejte se na tu obludu, to břicho, to je hrozný nesmysl. Není divu, že asi žrát úplně nechtěl, bohužel, jak jsem říkal, byl poceklej za ocas, ale i tak z toho mám hroznou radost, že vám můžu ukázat takovouhle krásnou rybu. Děkuji ti moc, kamaráde, buď na sebe opatrnej, vrať se domů tam, kam patříš. Ahoj. Ta nestvůra. Let's go. Věřím tomu, že dost nějakých rybářů by si řeklo, že tu rybu chytli normálně, ale holt je to tak, jak to je. Každému se to asi někdy stane, že tu rybu podseknou. Ale je důležitý z toho mít radost a dát jí zase svobodu. Tak přišel jsem na další místo po Migisovo Sluncovi. Tady jsem včera měl záběr, vlastně jsem i chytl sandáta, akorát nespadl u břehu, ale včera jsem tady měl záběr, zatím sandáta nemáme, tak zkusím místo, kde byl aspoň nějaký záběr a nějaký sandát se tady poved, takže dám tomu chvíli s kulšedama a uvidíme. Ryba! Jezdcečko! Kámo! Let's go! Konečně, akorát tady je úplně prudký břeh. Kámo. Hodně dobrý, hodně dobrý. Ty vogo! Oh, jo! Kámo! Come on! Je tam! Tak konečně se podařila ryba, konečně cílová ryba sandát. Takže máme splněno jak sumec, tak sandát. Tady zabral kousek od břehu na kulšeda, takže mám radost. Máme splněno, let's go. Tam, kámo, yes! It's going down like a rodeo. It's going down like a toy so. It's going down like a rodeo. It's going down like a toy so. I hope you're all here for the ride. Kámo! Ty krása, tak to si děláš srandu. Štíku. Tak stalo se něco neuvěřitelného. Máme už full house, všechny 3 ryby, protože na tady tom rybníku se Domčovi teď povedlo chytit štíka a jako štíka je prostě klasika. Jako, tak vodák je skoro vždycky štíka, ale tady na tomhle rybníku jsem viděl poprvé životě chytout štíku právě teď, tady Domčovi, takže mám mega radost, protože tady moc štík jako není, co já vím, fakt málo. A já jsem osobně tady nikdy ani neviděl chytnout štíku, ani jsem ji nechyt, takže navíc je pěkná, takže mega hustý. If I gotta say it twice, then I got nothing to say. It's going down like a rodeo. It's going down like a toy so. It's going down like a rodeo. It's going down like a toy so. I hope you're all here for the ride. Come inside, cause it's going down tonight. Only here for one night, no lies. Come and saddle up a ride. Come and kiss me up, it's going down like a train with no brakes, I'm not slowing down. See us showing up, we're showing out.
that I pack it in till they kick us out. I'm no Nell in them, I'm a lunatic. It's no telling when I get loose a bit. Got my babe, my boo, she cute and and they serve me straight, need no juice and Hey, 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 hey. Bottles on ice, mess around these skates. Hey, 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 if I gotta say it twice, then I got nothing to say. Povedlo se ještě nakonec, pěkný sumec. Bylo mega radost, dlouho jsme nic nechytli. Tady zabral u hráze, takže mega dobrý. Bojoval docela dost. Je pěkně nažraný, všechny ty sumci jsou tady mega nažraný. Mají úplně bříška, takže gratuluju, šefe. Díky, kámo. Kámo, mega pěkně. Jdu pro podběrák. Let's go, kámo. Tak je tam. Pojď, kámo. Jako kdyby jsme o tom nemluvili. Zrovna jsme s Kájou říkali, že kdyby jsme si tohle představili předtím, když jsme jeli na ryby, tak bychom byli spokojení a říkali jsme, pořád chceme víc a kdyby se ještě povedlo jedno Cčko, tak by to byla úplná pecka a podívejte se na to, opravdu se povedlo. Takováhle krásná, řekl bych taková 40. Mám obrovskou radost, že se dnešek povedlo. Neskutečná výprava. Vůbec nechápu, jak je možný, že se nám tohle tak úžasně povedlo. Takových zážitků. Mám z toho radost. Víc jsme se ani přát nemohli. Let's go. Hey. Yeah, let's see how you do under pressure. Yeah, I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Hey. Ain't no errors, baby, it's a new era. Wake up early, feeling Povedla se ryba, povedl se sandát. Konečně trošku větší kategorie. A hlavně Domino má dneska už svůj full house, má štiku slunce a teď konečně se dočkal sandáta, na kterýho celou dobu cílil. Takže prostě, jak jsem říkal, je to střílený rybář, zná to tady a tady je výsledek, kámo. Gratuluju. Yes! Kámo, yes! Tak tohle je extrémní den, oba 2 dny. Každý den ryba, každý den sumec. Dneska full house sandát, štika, co se tady nechytá, kámo. Všechno možný, nechápu to. Extrémně mám radost. Fakt. Tohle je fishing dream day. training for war, every exhibition, every extra mission, every enemy listening. Get off my dick, I got bad intentions. Make it right every wrong, and I'm back with a vengeance. I show you the ropes. Peace in my town, I can show you the coast. Up in the shots if they wanted to smoke. If you know, then you know. Suited up, bitch, my whole team do the same. Tak je tady konec extrémně úspěšné výpravy. Mám mega radost, co se nám všechno povedlo chytit, sám tomu ještě doteď nevěřím. Teď už je tma, my zase musíme zpátky na intro, ale jsem fakt neskutečně šťastný. Co myslíš, Migis? Já jsem si to užil neskutečně, jsem hrozně rád, že se nám to povedlo. Sice ten můj sumec byl podseklej, nepovedlo se mi ho chytit tak, jak jsem chtěl, ale aspoň mám ještě motivaci se tomu věnovat nadále, takže za mě jako jedna z nejlepších výprav, co jsme za poslední dobu měli a jsem rád, že jsme si to takhle užili a jsem taky rád, že se potvrdilo, že Domča je fakt znalec tady té vody, protože co si budem, přechytal nás. Chytil vlastně úplnej full house a klobouček dolů, kámo. Díky, kluci. Jakože dal bych ti pěstičku, ale musím držet mikrofon, sorry. Ale je to tak, mega jsme si to užili, děkuju, že jste to dokoukali až sem. Byl bych moc rád, kdybyste zanechali nějaký komentář, třeba co máme dodělat do příště, co máme udělat jinak, líp. Lajkujte, šerujte, děkuju, že jste tady s náma, že to sledujete, vážím si toho. Mějte se hezky a brzy u nějakého dalšího videa, zatím čus. Čau.